V každém případě jsem strašně moc rád, že jste přišli. I v tom počtu, ve kterém jste přišli. Protože si myslím, že ono, když tu z nás je to místo odpočinku, kde se posadíme, povzpomínáme a nějakým způsobem zhodnotíme to, co bylo, anebo to, co je. Ta dnešní lavička, která je tady za námi a kterou už jste měli možnost si všichni nějakým způsobem prohlédnout, tak je lavička památeční. A jsem strašně moc rád, že tady je, protože díky obci Všenory, díky Alence Sahánkové, která zalobila v archivech a zalobila v knihovně a věnovala tomu nemalý čas, je dnes zde. Já za malý okamžik představím jak autora, tak všechny ostatní, kteří se na tom podíleli, včetně rodiny Mašitů, kteří jsou tady. A vítám vás, protože musím říct, že ve vašem věku si udržet tak neuvěřitelnou kondici, já ho neřeknu, ale musím říct, že ten věk je naprosto úžasný. A když jste mi dneska řekla o věku vašeho manžela, tak fakt mu přejeme pevné zdraví. Protože před malou chvílí jsme si s panem starostou řekli, že jsou takoví lidé, kteří, když jim je 40, tak veškeré ty sportovní aktivity zahodí a žijou už jenom, že žijou. A když jsem slyšel, že váš manžel, kterému je 97 let, je dneska jenom na infuzích, protože potřebuje povzbudit. A je to hráč pingpongu, plavání a všech dalších věcí, tak je naprosto úžasné. Já musím říct, že jsme tady také proto, a teď budu citovat text, abych opravdu na nic nezapomněl, abychom vzpomněli všenorského občana Květoslava Mašitu, který padl při obraně vlasti v pouhých 18 letech, a to dne 7. května 1945. Jako příslušník domácího odboje obdržel od prezidenta republiky Československé 11. srpna 1946 za osobní statečnost před nepřítelem osvědčenou v boji za osvobození republiky Československé z nepřátelského obsazení. A to československou medaili za chrabrost před nepřítelem in memoriam. Teď na úvod mi dovolte, abych poprosil pana Josefa Leibla a Alenku Leiblovou, aby nám zahráli tu naši písničku českou a zaspívali, protože vy, co ji znáte, tak se přidáte. Chtěl bych, aby to bylo takové zahájení. Jsem rád, že i vy jste přišli sem za námi, takže vy, kteří text znáte, prosím pěkně, tak se přidejte. Česká, ta je tak
Děkujeme moc. Zatleskejte se všichni, samozřejmě. Teď mi tedy dovolte, abych přivítal. Prosím? Jim, ano, tak zatleskejme jim. Tak. Přivítám hosty, dámy a pánové. Pana Zdeňka Seidlera, starostu Šenor. Dobré odpoledne. Akademického sochaře Petra Váňu, autora návrhu Ony kamenné labičky, která dnes bude křtěna a odhalena. Dobré odpoledne, Petře. Ještě jednou paní Martu Mašitovou Eliášovou, sestru právě dál mi dovolte přivítat Květoslava Mašitu, synovce, mimo jiné československého motocyklového závodníka, mistra světa a Evropy, mistra sportu, zasloužilého mistra sportu, prostě legendu Mezinárodní federace motocyklistů. Dobré odpoledne. A dovolte mi přivítat ještě paní Martu Mašitovou a paní Martu Voskovou. Tak teď zás. Samý Marty. Tak. To ještě máte jednu doma. Ještě. V tuhle chvíli bych rád řekl pár slov o člověku, jehož dílo je tady za námi. Pan Petr Váňa se zabývá sochařskou tvorbou při obnově sakrálních staveb, volnou tvorbou, restaurováním uměleckých památek a dalšími významnými projekty. Realizoval řadu kopií barokních soch. Od roku 1997 pracuje na obnově Mariánského sloupu pro hlavní město Prahu. V současné době se věnuje převážně volné tvorbě. Jeho sochy jsou realizovány v České republice, ale také v zahraničí a je organizátorem sochařského sympózia Cesta mramoru v Dobřichovicích. Petře, teď vás požádám, abyste přišel sem ke mně, protože lavička má svůj příběh a ten příběh bychom rádi teď slyšeli od vás. Já jsem byl osloven paní Sahánkovou, která je největší vlastně organizátor celé této lavičky. Hybná síla. Hybná síla. Protože existovala deska, která byla věnována všenorskými občany a byla v knihovně. Ano, byla uložena v knihovně. A byla uložena v knihovně a paní Sahánková nevěděla, kam jí dát. Tak mě říkala, už loni, když jsme stěhovali tady sochu vlastně svatého Václava ke kostelu, tak mi říkala, že je potřeba něco udělat s tou deskou a já jsem stále otálel, ona mi stále upomínala, že ta deska ještě prostě je tam. Umí dobře. Já už jsem myslel, že já to nezapomněl. To taky dotáhne do konce. Já už myslel, že já to zapomene, ale nezapomněla prostě. A tak jsem pořád přemýšlel, aby s tím, že jsem se dozvěděl, že to má být tady v tomto prostoru, a najednou jsem si říkal, že by sem vytvořit nějaký kámen a na ní dát desku je vlastně vytvořit jako pomníček nebo náhrobek, pak nikdo nebude vědět, jaká je ta souvislost. A tak jsem přemýšlel, aby se spíš vytvořilo tomuto mladému člověku určitý místo tady mezi vámi, mezi těma, kdo sem přijdou. A napadlo mě samozřejmě v souvislosti ještě s projektem Václava Havla, kdy jsem dělal lavička Václava Havla, což je taky takový vytvoření místo tomu člověku vlastně mezi, tak mi napadlo udělat lavičku. A když ta deska je kamenná, je teda z karavského mramoru, byla oštípaná, byla špinavá, takže jsme ji vyčistili, celý ten nápis se znovu vlastně znova obtáhnul. A napadlo mě udělat pískovcovou lavičku a tu desku tam zasadit. V tu chvilku přišel do tohoto příběhu ještě pan Maget, který říkal, že jako lavička dobrý, ale že když by to tam bylo položený a ta deska vlastně byla zasekána všemu v té lavičce, tak by to bylo divný, protože někdo by mohl přijít, sednout se a tam si něco odložit, což bylo jako divný. Takže jsme vymýšleli další a další varianta a teď vidíte poslední variantu této lavičky. Lavička je z Pískovce, který se nachází poblíž polských hranic, ten Pískovec se jmenuje Libná. Má tu výhodu, že jsou v něm takový mušličky a je to vápencový Pískovec. Takže ta lavička nesčerná, zůstane vlastně stále jako žlutá. A kdo přijde, tak může si sednout vedle člověka, který tady žil. Já jsem to zkoušel, když jsme ji osazovali a vejdou se sem dokonce dva lidi. Takže to je asi celý příběh. Přeju té labičce, aby byla dlouhou dobu
dlouhou dobu taková, jaká je, aby případně někdo nevylepšil něčím, co by tam nemělo být. A doufám, že takové zůstane. Tak děkuji vám. Tak se děkujeme. A teď bych poprosil pana starostu, protože chci jeho požádat o poděkování v tuhle chvíli a o úvodní slovo. To už úvodní nebude, protože už tady toho bylo dost. Ale já jsem chtěl přivítat, ale to jste udělali vy. Takže, ale já takže, jsem... Ne, dobrý, jako... A, já se jenom omezím na poděkování zase Alence teda a celý kulturní komisi, protože opravdu stojíš za tím panu Petru Váňovi, akademickému sochaři, který tomu věnoval nemalou pozornost a samozřejmě jsem strašně rád, že přišla rodina, že prostě nezůstala stranou, že přišla paní sestra Květoslava Mašity a že si udělal čas i desetinásobný mistr Evropy a šestinásobný vítěz šestidenní Květa, který tady v té škole prožil taky poměrně dlouhý čas. Takže děkuju všem, kteří jste přišli a ten čas jste sem vážili a můžete s náma tuhletu událost tady střebat si do budoucnosti. Děkuju. Alenko, je to na vás, protože vy jste duší, vy jste tím hnacím motorem a jak řekl Petr, tak dlouho jste telefonovala a posílala e-maily. Jsme byli na návštěvě. A dokonce i na návštěvě, až se lavička stala skutečností. Předávám vám slovo. A klečela u telefonu. Ne, klečela na něm. Dej sem lavičku, dala jsem ti desku. Souhra s tou deskou. Paní Alenko, je to na vás. Takže vám přeju dobré odpoledne a chtěla bych nejdříve poděkovat za to, že se mi dostalo té cti tady dnes k vám hovořit. Moc si vážím toho, že rodina teda přijela v tak velikém počtu a já to nevydržím neříct. Já jsem strašně ráda, že jste tady teda vy. Protože já jsem přečetla před několika lety vaši knížku a to byla úžasná. Úplně jedním dechem, ačkoliv teda musím říct, že mě motory skoro nezajímají. A taky to říkám proto, protože ten nešťastný Květoslav Mašita, vlastně si myslím, že je mezi váma určitá podobnost. Já když jsem si tu knížku četla, tak jsem si to uvědomovala, že v celé vaší rodině jsou ty sportovní typy, bojovný a že to máte společné. Takže proto to ještě říkám. Když se teda na tu pískovcovou lavičku díváme, osobně ji teda považuji za skvělý nápad. A vidíme tam pamětní desku. A já bych se tady vlastně teďko opakovala, protože to, co jsem chtěla říct, že pamětní deska ležela teda v knihovně na stole v čítárně, už tady bylo řečeno, ale jenom jsem k tomu chtěla říct, že osobně jsem k té pamětní desce nabyla takový zvláštní vztah, takže vám ji teď teda pohladím, protože ona tam tak dlouho byla v té čítání a pořád jsme ji předávali z místa na místo s děvčatama, jsme něco dělali a že se u ní pilo i kafe, a teda bych neměla se říkat, a povídali jsme si a tak prostě tam nějak tak zdomácnila. A tak jsem desce potom časem přibyl relief Jana Mageta, který je teda v sále Vladimíra Holana, za který taky děkujeme. Pan starosta teda nakonec rozhodl, že ta deska bude tady. Všechno už se tady řeklo. Takže já jenom vám můžu sdělit, že ta lavička teda vám připomínala lavičku s Václavem Havlem a mě zase jako jednu hezkou dovolenou ve Španělsku, kde jsme teda... S manželem. Kde jsme teda seděli, měli možnost si sednout na lavičku se sochou Pavla Picassa Malaze a bylo tomu hezký. Jako a to, na to jsem si právě vzpomněla s tím vaším návrhem. A protože ten Květa Mašita, mladý, jak jsem tady zjišťovala ty informace o něm, tak jsem se dozvěděla od mnohých žen pamětnic, že ho strašně milovali. A že se jim
velice líbil, že byl moc hezký a příjemný a hrál na harmoniku jim ve vlaku. A tak mě napadlo, jestli byste ještě nepřidal tu zvuku. Že by tam sedělo no. Ještě. To je taková... Na další pěti let s harmonikou. Možná, že já teda děkuju paní Sahánkové, protože my jsme jí všichni to slovo, ale ten potlesk si pak zaslouží. V lidském rozměru zcela určitě a nebýt jí a její houževnatosti a píle, tak by ten příběh, který je zaznamenán v té lavičce, vlastně nikdy takhle umístěn nebyl. Petře, ještě jednou poděkování vážně vám, protože jste se toho ujal a vydržel jste ten neuvěřitelný nápor a musím říct, že... Musím vydržet každý. Přesně tak. I socha, a aby ten příběh byl kompletní, tak mi dovolte citaci, jak oné nešťastné události došlo. 4. května 1945 šel Květoslav na vlak do Prahy a cestou potkal svého otce, který se vracel z noční služby. Ten ho zrazoval, aby nejezdil, ale on odpověděl, že musí. Působil v odbojové skupině. Od tohoto dne zůstal v Praze a domů se již nevrátil. Rodina o něm nejdříve věděla od všenorských občanů, kteří ho viděli sedět s vojáky na tanku a hrát na již zmíněnou foukací harmoniku. Otec Květoslava Mašity byl zaměstnán na Smíchovském nádraží. Proto se dozvěděl od kolegů, že se mladý Květa přihlásil na pancéřový vlak, který byl vyslán z Prahy do Radotína, kam přicházeli z Lahovic Němci. Bohužel ve Valtrově zahradnictví v Kukli byli Němci schováni a ti začali vlak odstřelovat. Rozstříleli lokomotivu, všichni vyskákali z vlaku, chtěli se dostat do zalesněné stráně. Květu bohužel Němci postřelili do nohy a pak ho zastřelili. Stalo se to 7. května 1945. Rodina to nevěděla, pátrala, co s ním je. Nakonec přišli k Mašitovům sousedi se sdělením, že je Květa v márnici v Chukli, připravený do společného hrobu. Pan ředitel Bezděk ho tam totiž poznal a dal přes ně rodině zprávu. Ta si ho pak odvezla domů do Všenou. Pohřeb se konal 12. května 1945, a je zachycen na filmu Archivní snímky, který je ve fondu Všenorské knihovny, kde jsou všechny ty poklady. Rodina obdržela dopis velitele pancéřového vlaku Karla Polana. Velevážený pan František Mašita, dozorce posunu CSD, Všenory číslo popisné 15, do Břichovice pošta. V příloze zasílám vám fotografii rozstříleného pancéřového vlaku, v němž padl háje svou vlast, váš syn Květoslav. Dovolte, abych ještě jednou vyslovil vám i celé vaší ctěné rodině upřímnou soustrast. V dokonalé úctě velitel pancéřového vlaku Smíchov v Praze 22. května 1945. Alenko, teď budete pokračovat vy, protože to má ten příběh ještě jednu část a to je opět na vás. Tak jsme trochu pátrali. Potom, jak se to teda opravdu stalo. A já bych vám tady něco o tom řekla, ale nechala jsem tady někde kolovat fotografii s tou rozstřílenou lokomotivou nebo s tím vlakem. Možná už tady, máte už, tak když tak si to ještě nějak pošlete. Takže v knize Malá a velká kukle od autora Tomáše Hromádky se píše: v poledních hodinách 7. května se dostali oddíly SS do bytí z Braslavy a Lahovic se 4 tanky, 3 ozbrojenými vozy a 250 muži na pole za Valtrovu zahradu. K jejich zadržení přijela na pomoc ze Smíchova lokomotiva s vagony opatřenými děly malé ráže. Vojenský vlak byl však několika přesnými zásahy německých tanků zničen. V knize Pavla Žáčka Kasárna na levém břehu Smíchov a okolí v pražském povstání je poznámka. Hlášení Smíchovské nádraží. Nadporučík doktor Petr. 4 německé tanky operují na Kuchelském závodišti. Za nimi postupuje pěchota v síle 80 mužů. Tanky odstřelují vlak v Kukli, 2 lokomotivy odstřeleny a chtějí se zmocniti vlaku. Na vlaku mrtví i raněný. Boj proti tankům vede Vlasova armáda s pancéřovými pěstmi. Žádají pomoc pancéřových zbraní a letadla. Pomoc velmi nutná. Předal ve 13.45 nadporučík doktor Petr z Smíchovské nádraží. Já jsem k tomu ještě chtěla říct,
že ty informace máme teda z letopisecké komise v Radotíně a od Filipa Vojtáška, to je odborník přes hloubkaře, s kterým teda taky nějakou dobu spolupracujeme. A příští rok mu vyjde kniha od hloubkařích nás. Ale já jsem chtěla říct jednu věc. Já když jsem teda v té době, co jsme si spolu povídali a co se jsem teda pátrala po těch věcech, tak když jsem jela tom vlakem přes to místo, kde se to pravděpodobně si myslím událo, tak mě docela bylo úzko, protože tam je to takový docela nepříjemný a myslím si, že to muselo být hrozný pro ty lidi, co prchali z toho vlaku a Němci po nich stříleli, že to opravdu velmi, velmi pošklivé. A ještě teda bych si dovolila na závěr připomenout ještě naše další dva padlí. 8. května 1945 byl na Hlíce zastřelen německým příslušníkem SS civilů na okraji Horních Mokropec, místě, kde se říká na nebožce, František Másilko, 34-letý úředník. Na konci válečných let se ženou těšili na miminko, které paní Oldřicha Másilková čekala. Po smrti manžela o dítě po tom šoku teda přišla. A nikdy se smrtí svého muže nesmířila. Já jsem o tom dopisovala jako se synovcem Františka Másilka, který mi poskytnul informace, poskytnul mi fotografie, a s kterým jsme ještě jako potom komunikovali ohledně pamětní desky tam. A to, co mi říkal, tak tu paní to totálně zničilo, ta ztráta. To byl vlastně ten její život, skončil odchodem toho manžela. A ten František Másilko tam byl pouze jako letní host, to byla úplná náhoda, že se přihlásil na tu hlídku. On tam v podstatě neměl co dělat. Takže to byla taková zbytečná smrt. A druhým je, 13. května byl nešťastnou náhodou zastřelen příslušník Rudé armády nad Černohorským nádražím, Alexej Petrovič Serdukov, ve věku 28 let. No, to je taková smutná historie, kdy teda Mokropecká hlídka černohorských občanů prostě zavolala na něj, a on nerozuměl, takže neuposlech ruce vzhůru a jeden z nich ho zastřelil. Nikdy nikdo nebyl k tomu stát. Ono se vědělo, ale no, tak jenom tak, tak to je druhý smutný příběh. Jen si myslím, že teda na všechny čekala rodina doma, čekali přátelé, nevrátili se domů, a že teda, já se omlouvám za to, dostal teda, je to stav mažita, medaily in memoriam, ale ta medaile ten život nevrátí, ani jeho rodinu. To je všechno. Alenko, děkujeme. My si to domlouvali, bude se tančit. Protože já jsem chtěl strašně moc poprosit o to malé poděkování vás. Dovolte mi popřát vám hodně zdraví, štěstí a všeho nejlepšího. Vzkažte to i manželovi. Všichni mu to přejeme a všichni mu to posíláme. A hluboká úcta. A říkají, co tady ta baba chce, protože jen tady buďte. Z mých vrstevníků není. A já bych hrozně ráda poděkovala paní Alence, která je původcem všeho toho, tý slávy dnešní, a samozřejmě obci Černohorský. Dalo vám to jistě moc práce, až já jsem poznal, že ta deska byla na tom našem domě původně. A když ten dům přišel prostě do jiných rukou, tak nikdo neměl vztah pochopitelně. Absolutní nezájem, absolutní nezájem. Ale kde se našla ta deska? Nebo oni nám ji přinesli. Já jsem ji přinesl. No, někdo ji přinesl, no. Někdo ji přinesl, že se tam nehodí. Tak to vy máte ale velikou zásluhu. 15 let jsem ji vytáhl ze sutě tam nahoře. To je strašný. Krán. Tak to já jsem... Je to ona ta deska, která byla? No je, ona je zra. Jsem vůbec netušila. To bylo blbý tenkrát, když tam ležela, tak jsem ji vzala, ale tenkrát tam byl pan Štěch, nebo někdo na obci, tak jsem ji odevzdala. To je obrovská zásluha, a děkujeme. Jsme ji našli ve sklepě potom, tak a s Alenkou jsme ji nějak jako... Takže já děkuji všem, kteří tam dneska zúčastnili. No, my děkujeme. Pane starosto, je na vás na lidí příbytky.
prosím. Tak se chcete posadit? A nebo se posaďte na lavičku, pojďte na lavičku, pojďte, pojďte. Na lavičku, pojďte. Pojďte. Prosím. Teďko si dejte na kolena, uděláme film. To nemůžu tam pouštit jako zvíře. Jo, aha, tak ne. Tak to jsem nevěděl. Máme pouští vůbec. Je to dobrý, jo. Tak, já teď poprosím pana starostu. Vy si nevystřelil oko. Má zkušenosti zde. Štěka. Umí. To je, umí. Taky vycuj. Letitej. Tak začínáme každou. Dobře. Každý úřední den. Vaši rodinu. Či to nešlo? Já to nemůžu. Když se sejdeme, tak to je. Já budu chlapce za mě. Fakt? Tak se, tak to musí. A nějaký dámy, co jsou tady rodiny? Nějaký dámy z rodiny? To není alkohol. To jsou jenom bublinky. To jsou bublinky. Ne. Takže nic stalo se. Neměli bychom zákrok na tu desku. Můžeme povstřít desku? A můžete to udělat červený, vy, teda, abyste to udělali tak máme. Desku se bych nextil, to je na tu lavičku. Takže na lavičku. Oni to stejně dáci už nejde znehodnotili. Takže, jenom nepotrně. Milá lavičko, přejeme ti, aby si ten život měla mnohem delší, setrvalejší, aby si tady s námi zůstala, aby si byla opravdu tou památkou právě na ty hrdiny, kteří si tě zaslouží. A my tě ctíme jako novou součást obce Všenory. Nemůžete. Takže dámy a pánové, děkujeme i vám, že jste přišli, protože takovýhle okamžiků je málo. Ještě jednou poděkování Petře vám, pane starosto vám, obci, Alenko vám. Vám také. Hodně zdraví, ještě jednou hodně štěstí. Takže moc vám děkujeme, že jste přišli a doufám, že ta lavička se stane součástí. A teď ještě jednou poprosím labelovi, protože máme připravenou ještě jednu písničku. A o tu písničku bych vás moc rád ještě jednou poprosil. My bychom připojili ještě jednu písničku, kterou budete určitě znát. Je to od zpěváka Hudky, jmenuje se to Náměšť. Jo, a vy budete opakovat, to je opakovací písnička, my to začneme a vy budete po nás opakovat. Počkej, ale tak. Krásnější je moře, krásný je vzduch, krásnější je moře, co je nejkrásnější, usměvavé tváře. Co je nejkrásnější, usměvavé tváře. Pevný je stůl, pevnější je hora, co je nejpevnější, ta člověčí víra. Co je nejpevnější, ta člověčí víra.
Pustá je pouň i zelené dálky, pustá je pouň i nebeské dálky. Co je pustější, co je nejpustější, Co je nejmocnější, pravdomluvné slovo. Co je nejmocnější, pravdomluvné slovo. Velká je zem, šplouchá na ní voda. Velká je zem, šplouchá na ní voda. Co je však největší, pravická svoboda. Co je však největší, pravická svoboda. Pevnější je hora, co je nejpevnější, Co je nejpevnější, ta člověčí víra. Mám chtěla všem poděkovat, že jste přišli, že jsme mohli tady prožít to, co jsme prožili. A chtěl jsem poděkovat panu Bláňovi, že nám tady, že mě teda pomohl. Protože to je to nejmenší. Na závěr navrhuji, aby jsme si zaspívali naší hymnu. Já myslím, že se to hodí. A jestli pane Leible, nebo Marušku, jestli... No, ano. Jestli Maruško, začneš? Kde domov můj, kde domov můj, to nám učí, poručí nám, zory šumí po skalinách, zaměstí se jara květ, zemský rád.